Čau ves lidi, je tady pátý kolo Fortuna ligy a s ním i první vlog letošní sezóny. Baník versus Bohemka, let's go! Já jsem si našla svého favorita, to je tohle tričko. Stojí 300 korun po slevě, takže neváhejte a pokud se vám líbí, tak se určitě zajděte. A jinak tady máte trička za 290 korun, podle mě je to krásná cena. Chachorům se zatím v domácím prostředí vůbec nedaří, protože tady ani jednou nebodovali. Trápí je i neproměněné penalty. Koho bys si dneska poslala na penaltu? Laroš. Kuzmanovič. Azevedo. Kuzmu. Ani klokani se tady nemůžou dát na favorita. Za poslední vzájemný 4 zápasy vůbec nebodovali, takže nás pravděpodobně čeká hodně vyrovnaný souboj. Teď už je náš, no. Je náš. Líbí se vám, jak hraje? Super. Zatím nejlepší výkony, no. Myslíte si, že dá dneska konečně gól? Přihraje na gól. Minimálně dva. Ale kluci, ale teď se neshodujete, tak co s tím uděláme? Přihraje na gól. Líbí se ti Ruda Reiter? Díváš takhle? Třeba Kuzma. Jo, tak ty zase potaj miluješ, viď? Ne. Ženy, jaký hráč se vám líbí v kabině Baníku? Laroš. A doufám, že nastoupí. Aspoň na 5 minut. Bylo to nějak vyloženě, že bych to nějak prožíval Bohemka, samozřejmě s těma klukama se znám, mám k tomu obrovský respekt, už to mám moc rád, ale nebral jsem to nějak jako vyloženě prestižně, že teď Bohemka, bral jsem to nějak normálně. Já teda, protože nejsem tady jediný, kdo přišel z Bohemky, takže samozřejmě v týdnu asi uplatí nějaký občerstvení, takovou tu klasiku, ale nic jako velký. Co se tady cítíš jako doma? Dá se říct, jo. Samozřejmě měl jsem v hlavě, jak jsem dal ten druhý gol, že bych možná mohl stihnout ještě jeden, ale už to bylo těžké a nedostal jsem se nějakých příležitostí, ale jsem rád za ty tři body a že ty goly tomu pomohly a že nebyl hat-trick, nevadí vůbec, příště třeba bude. Tak tomu si děkuji, to znamená, že mi věří a já jsem za to moc rád a byl jsem dneska určený jeden ze třech, který mi šel na tu penaltu, ale dneska bohužel nebyla, třeba příště, třeba bude na Spartě.
Ano, šel bych určitě. Každopádně já jsem slyšela, že Jungl ti tady nechal na recepci švestky a česnek. Je to pravda? No, o švestkách nic nevím, ale o česneku jo. Ten česnek cestoval až z Prahy za mnou a autobusem, vlakem a nevím, možná i nějaký lodí třeba, jako nevím, ale dostal jsem tu informaci, že na vratnici mě čeká česnek. No. Tak to se asi dneska s partnerkou líbat nebudete, co? No, to asi ne, asi si upečuju nějaký česnek a večer bude tichá domácnost. Tak očekáváme nějaký instastories z česneka. Tak uvidíme, první musím zkontrolovat, jestli dorazil ten česnek a třeba něco hodíme. Poznám, že jo, ale potřebovala jsem si to uvěřit i úplně tam. Tak se mě hezky a doufám, že tady nepadnou všichni strany, až si dáš česnekou nálež. Děkuji moc, uvidíme. Samozřejmě rozdělím se s klukama. Bože, tak tady bych nechtěla být ve vaší kabině. A to by bylo pro dnešek všechno, já jsem si to tady moc užila, ta atmosféra byla opět v topu, Baník vyhrál, takže gratuluju. A pravidla týhle soutěže jsou naprosto jednoduchá, stačí mi dolů do komentářů po tohle video napsat, koho byste v rámci Baníku poslali na penaltu. Vítěze vyberu náhodně a to v rámci zápasu Sparta Baník. Tak se tam vidíme. Čau.